Hello, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to z Prochorovky, projedeme se baťákem. Je se mnou v četě Marty a Bully a ukážeme vám, jak když se domluvíte v četě, jak to může vypadat pěkně, když si to povodíte, tu mapu, protože z metka můžete mít neskutečný map control díky pohyblivosti, nehledě na to kor s baťákem, který má neskutečný kamo a uvidíte, jak se to dá zahrát. Když váš tým nějak nechce moc něco dělat nebo tak, takže si to můžete s chatou rozhodnout docela sami tady na té mapě. Jenom jedna Artina, což taky nám hraje do noty a myslím si, že mě ani nezasáhne ani jednou, takže bude otravovat jenom kluky na středu, takže pro mě jenom plus. Já teda klasicky, pokud jedu s takovýmhle rychlým metkem, tak jedu sem do těch křoví naspotit ten průjezd, aby jsme věděli, co jede na kopec. Ta informace je docela cena. Můžu rozsvítit to, co se objeví tady, pokud nějaký blázen sem najíždí. Pokud jedu teda s nějakýma metkama s depresí nebo tak, tak si najedu buď tamhle za ten šutr, tady za ten šutr, anebo si najedu sem, pokud jede někdo svítit kopec, což se v tuhle chvíli nestává, ale já teda si najíždím sem, abych to rozsvítil. No a tady uvidíte krásně 7-5 vyjíždí. Já teda tady zkusím jednu střelu, která se nesejde s úspěchem, protože to zahne a vlítne mu do sidescrapu. Ale vidíte, že je důležitý hlavně, že se rozsvítil. No a tady už vidíte, jako, že tady ta pozice je skvělá pro tyhle metka, protože díky mýmu spotu se vlastně vyply dva nepřátelský tanky, nebo ne, ještě nevyply, teď už se vyply. Tiger šel do kopru a 7-5, která je samozřejmě, je to devítková heavy, která může být nepříjemná, takže každopádně dobrý soupeř vypnutý. No teď jsme si všimli toho baťáka na tom kopci, jak jsme se dohadovali, co a jak. Marty navrhl, že by mohl někdo jet na kopec, tak jsem z toho ujmul jako nejrychlejší tank a nejblíž. Takže to vlastně celý v obědu a budu klukům, kteří jsou tady na tom středu, spotit ten kopec, který je docela důležitý v rozhodování téhle bitvy, protože jakmile vy máte obsazený ten kopec, tak můžete střílet v klidu na střed. A pokud oni by tady byli úplně nerušený, tak kluky strašně rozsekají na tom kopci, nehledě na to e-kilo, který se tam vystavuje a který je strašně jedno, který můžete spotnout odsud z křoví, pokud máte dobrou posádku. Nebo jinak řečeno, nebo pokud máte optiku a třeba nějaký potřební doplňky. No a tady vidíte, že já jsem spotnul toho beťáka pěkně, zachytil jsem si ho do auto i mu, ale nestřílel jsem, protože jsem si říkal, že je to zbytečný, akorát by ho netrefil. A on dostane docela naklepáno, jak se stáhne. Tady se mi nádherně rozsvítí T44 na víceméně na openu, tak si vyjedu. Tady to bylo teda bez doměření docela, ale jak se s tím beťákem zpomalí, on přece jenom docela na tuhle vzdálenost ještě dokáže doměřit. Všechno přes auto a jim podařilo se mi ho nádherně treknout. Takže 13 damage pro mě jen tak, takže pěkný klip ten druhý docela. Já teda nezahálím s tímhle tankem mezi čase než nabiju, tak jedu klukům rozsvítit, řvu na ně, aby se přemířili na kopec, jedu jim to rozsvítit. A tady vidíte IS-7 už dostává, to podle mě dostala od té IS-7 dole naší, teda od toho profíka, co tam stál v křoví. Ale pro mě úplně skvělá pozice, tady já jsem ho rozsvítil, on mě naštěstí netrefil. On teď už mě nemůže rozsvítit přes ty křoví, já ho svítím. Tady jsem si ho chtěl vypnout teda, ale bohužel někdo to stihnul dřív a já jsem snad ještě zakrtkoval. Škoda té rány, kdybych ji nevystřelil zbytečně, tak jsem si tady tu 121 vypnul. Padaly mi ještě k tomu nízký roly, takže bych si ji teoreticky možná nevypnul. Teď kdybych nerolnul na poslední, jak bych si ji nevypnul, ale kluci to vyřeší za mě, nebo kluci a E-stopka ze středu. No teď vidíte, že hrdinej baťák, který tam kempil za IS-7, se rozjel teda, což mi ve výsledku zachrání život, protože já jsem teda počítal s tím, že ten baťák druhý jejich se už zdekoval z toho kopce, ale k mému velkému překvapení se tady rozsvítil. Naštěstí jsem tu měl teda ten support v podobě toho druhého baťáka, takže mě to nestálo žádný HPčka, protože jakmile já bych se tady objevil, nestřílel bych na něj, tak jemu by rychle došlo, o co jde a věděl by, že nemám nabito, takže by mě rozstřílel úplně v klidu. No takže kopec vyřešený a co dál, takže my máme tady volnou cestu na ten jejich průjezd krásně a můžeme se střílet. Kvůli tam teda docela najel do toho E-killa, do té AT-15, bohužel se mu to docela vymstí.
a umře. Tady už teda volal o pomoc, ale bohužel já zas tak rychlej tank nemám, abych mohl pomoct ještě a tady ho vypne ta Artina. Bohužel, mohl si ještě něco nastřílet, ale bitvu už to nějak nemohlo ovlivnit, protože je to 11-4. Já se tady krásně tomu Aekilu najedu dozad. Bohužel zase dojde k tomu, že mi ho někdo vypne, takže si vystřelím zbytečně jednu ránu, ale ono v tuhle chvíli už to je jedno. Teď jsem si dal přebít, teda možná jsem si tu jednu mohl nechat, protože by mohlo být jasný. Vlastně ne, vystřelím ještě na konci, tak jsem si přebil dobře ještě. No a já už jsem si říkal, nemám co ztratit, asi nic nestihnu víc, tak je půjdu radši rozsvítit, než aby tam půl hodiny byli zhaslí a nastřelili si zbytečně damage nějakou do někoho, tak jsem se prostě bez bázně a hany rozjel, že je tam nasvítím. Věřil jsem, že to Ekilo, teda, že to prase čumí jakoby směrem na střed, což se taky děje, takže jsem věděl, že stihnu uhnout. Mohl jsem se za něj schovat na jeho bok, a nemusel jsem dostat od té E4, ale tak co už, ta už nemohla nic udělat a Isuna ji smahla, bohužel o pár sekund později, než bych potřeboval, ale stejně to na výsledku bitvy nic nemění, aspoň jsem si vypnul to prasátko pěkně. Já vám teda ukážu nějaký výsledky bitvy. Vidíte, že je za to M-ko nějakých 1281 base expo, 4800 nastřeleno, 6800 nasvíceno, což je docela pěkný, i když je to prochorovka samozřejmě, ale není to z té skautící pozice, je to čistě o spotu kopce a spotu té E4 a tak dále pak na konci. Takže docela povedená bitva z mé strany, tady vidíte, že kluci měli taky pěknou bitvu. Docela jsme to rozendali v četě, něco přes 12 000 damage v četě, takže jsme určitě velkým dílem přispěli k naší výhře. No a tady krásně na vrcholku stromu Beťák zvýšený příjmy, nebo nevím, co se děje, ale 106 000, 70 000 čistýho je prostě nádherný s desítkovým metkem. Já doufám, že se vám tahle bitva líbila, doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího mýho videa a mějte se krásně. Čau.